Michal Šaraj pochází z Brna, kde také vystudoval střední odborné učiliště obor kuchař číšník. Tvrdí, že školu dokončil jen proto, aby získal výuční list. Jeho snem byl a stále zůstává tanec. Začátkem roku 99 založil taneční skupinu M-Dance. To pak přivedl k několika českým i zahraničním mistrovským titulům. Spolupracoval s významnými českými i zahraničními umělci. Například Patrik Jurdič, chorvatský zpěvák, vítěz soutěže obdoby Česko hledá superstar. Se svým týmem tanečně doprovázel skupinu Gločár, kteří byli předskokany Jamese Browna. V současné době působí na Mezinárodní konzervatoři v Praze. To je zvláštní jméno? Maďarsky. Maďarský, původ je maďarský. Maďarský příjmení, přesně. Máš maďarský předky, jakoby babičku, dědečka, nebo jak to tam je? Asi otce. Protože ho neznám. Aha. Neznám svého otce pravýho a prej byl Maďar a prej byl Olach. Olesky. Takže takže kočuje. Takže do dneška někde kočuje na nějakém koně a někde jezdí po světě. Přesně tak, no. Olesky, ro. No nevadí, no super, ale ty si svému jménu dal skutečně velkou značku za vlastně docela krátkou dobu, od roku 99 tuším, kdy jsi dostal do hodně velkého podvědomí, to si vlastně zakládal M-Dance. To bylo v Bronxu, přesně, ale ne v americkým, ale v brněnským. Brněnským, no vybudoval si děsně skvělou taneční skupinu, jak těch menších, tak i těch dospělých, respektive 12letých. Hezký období? Krásný období, hlavně období, kdy jsem se sám jakoby sebe poznal, protože od malička jsem se s Romama nějak nestýkal. Chodil jsem vlastně na základku, na střední, kde byla většina. Já jsem tam tak jako byl vždycky jedinej, dá se říct. A ta skupina mě vlastně přivedla na to, že jsem začal poznávat sám sebe jakoby zevnitř. Mm-hmm. Otevřelo se mi srdce a bylo to neskutečný období, který vlastně trvalo nějakých asi 13 let. To super, prostě úžasní lidi, obyčejní, dá se říct, že neuměli jako nic, jo, protože jsem je učil, dá se říct, všechno. Už to, že na zkoušky si mají brát. No jo, ale tenkrát tobě kolik bylo? Teď ti bylo 19 roků. Tak ty si učil něco, co nikdo neuměl. A kde ty jsi to naučil? Bylo to v tobě nějak? A máma. Máma. Já vím, že tě vzala do taneční, no. Do nějakou skupinu. Do nějaké taneční skupiny. Moje máma je můj takový šéf. Životní, je to taková rázná, tvrdá ženská. A od malička mě bylo nějakých asi 6 let, kdy mě vzala do taneční školy v Brně, Starlet, a řekla, že budu tančit. A tam to vlastně jakoby začalo, když to byly, pak to byly nějaký taneční kurzy třeba a takhle. Pak jsem se dostal do hodně úspěšné taneční skupiny Crazy Dancers, která vlastně působila na Bobby, a tam jsem strávil dalších 5 let. Tam vlastně jsem i pracoval a to, a tak nějak to šlo potom dál a dál. No. Když si někdo řekne tanec, tak jasně, tak jako každý se nějak pohybuje, ale to je určitě, o čem je vlastně tanec? No? Tanec, ty jsi to říkal ve své podstatě, že jsi sám i vlastně poznal. Je to o disciplíně, o píli, o poznání svého těla, jakoby kam až můžu a co nemůžu. Já si myslím, že tanec je určitě asi známka toho, že když se něco bojíme říct, nebo správně ukázat, nebo se zachovat, že ten tanec je jakoby prostředek tomu, že vlastně můžeš, jo. Že já třeba, když mám depku, nebo je mi naopak jako dobře, tak si pustím nějakou hudbu a vymyslím nějakou vazbu, choreografii, a pak ty lidi, jakoby, když to vidí v divadle, nebo v televizi, nebo na vystoupení, tak jako říkají vždycky, to je jako neskutečný, protože prostě máme chlupy až jako tady. No, teď a jenom co o tom mluvíš, tak už mi se zvedají chlupy, protože jsem si vzpomněl. Energie a tak, a já si myslím, že jako pro mě je tanec toto. A určitě asi nejvíc to vystihuje slovo svoboda. Že tam můžeš naprosto všechno. Jako je to úžasná věc pro mě. Takže jakoby to pojítko, respektive to, co z toho má vzejít, tak je vlastně musí být asi ze srdce, že? Určitě. Protože naučit asi kroky a všechno jakoby se dá. No,
Dá se to, dá se to. I když je to dřina a poslední dobou jako větší a větší, ale dá se to. A hlavní, přesně si to řekl, je to tady. O tomhle tom, pokud to tam neotevřeš a nezapojíš jakým způsobem, tak je to plochý. Ty působíš na Mezinárodní konzervatoři v Praze. Přeskočíme hodně velkou historii tvojí taneční, protože jste měli neskutečných úspěchů, jak na české i zahraniční scéně. Ale to, co teď vlastně děláš, vlastně ty jsi dělal pro Superstar Company výbornou choreografii, Divas, výborný představení, excelentní. A teď připravuješ další, a ještě do toho učíš vlastně tanec. Jak to zvládáš? Asi to je na mě, je trošku jsem takovej unavenější, ale co se týče Mezinárodní konzervatoře, tak já to tam neskutečně miluju. A studenty, jejich přístup na mých hodinách, energie jejich, to, že se začali otevírat, to, že tomu věnují vlastně a nemusí svůj volný čas. Tak jestli můžu, bych chtěl poděkovat našemu panu řediteli Emilu Ščukovi, protože jsem rád, že mi dává tu možnost, že můžu učit a hlavně můžu dělat vlastně projekty. Ty jsi vlastně, tvým přáním a snem vlastně bylo mít školu, taneční školu. Teď ve své podstatě tak trošku takovou taneční školu máš. Příprava. Taneční školu máš. Ty projekty, teď ten projekt, který vlastně připravuješ, co to bude? Teďkom jsem si dal takový, jako dá se říct, obrovský břímě na sebe. Protože jsem se rozhodl, že udělám čistě taneční projekt, kde vlastně nebudou zpěváci, čistě tanečníci, jich tam dá se říct 80, ale tanečníci. Vlastně ta 80členná složka jsou studenti Mezinárodní konzervatoře Praha, takže ten tanec jakýmsi způsobem se učí. Takže to nejsou profíci. A to je masakr, 80 lidí. Je. Ale právě a ty styly tam máš určitě několika. Přesně tak. Je tam street, je tam step, je tam jazz, je tam balet, výrazový tanec, je tam toho neskutečně hodně. A v tomhle všem se ty pohybuješ? To jsi nestudoval přeci. Nestudoval, no. Jako dá se říct, že ne. Já jsem studoval možná nějaký balet, nějakou pohybovou průpravu v té době, jo. No a jak ti to teda věří všichni, že to je to správný, to co? Určitě to taky o tom, že vlastně letos, co se týče choreografie, tak jsem si přivzal ještě 3 pomocníky a jsou to vlastně lektoři taky konzervatoře, je to Alice Kovářová, která je perfektní baletka, prostě klasika, tak neskutečná. Denisa Kubášová, která vlastně učí spíš muzikálový tanec a působí skoro ve všech tady v Praze. A Andrej, který je neskutečně suprovej stepista, to asi ne, ale... Steper jako, možná. Jo, steper. Takže tak nějak jakoby se necháme inspirovat každej od každého a vytváříme ten krásný projekt. Je to tak, že skutečně každý ten tanec je originál u tebe? Dá se to tak říct? Originál v jakým? Originál v originálním pojetí. Myslím, že se to neopakuje, protože vím, že jsem viděl několik tvých vystoupení, ať osobních s taneční skupinou, a nebo prostě to v divadle. A prostě nikdy se to neopakuje. Jako... To je právě to, o čem jsem mluvil vlastně na začátku, že vlastně se nechám jakoby inspirovat i svým životem a životem lidí, kteří mi vlastně přistupují do života. To znamená, když je mi blbě, nebo smutno, tak ta choreografie, na ní je to znát. Když je mi veselo, nebo jemu, nebo se mu stane něco neskutečného, anebo i jako obyčejného, tak se snažím to tam jakýmsi způsobem jakoby dát. A pak ten člověk ani jakoby neví proč, ale cítí to. A tím jsem asi jako, že známej, že lidi vědí, že když prostě uvidí moji show nebo moji choreografii, že jakoby něco ucítí. Když je smutný o něco, jak to uděláš? Jak to dá stvárat?
záleží na hudbě. Jasně. I ta hudba jako... Vím, že jsi měl vlastně v Superstar Company, jsi měl, tak jsi tam měl tu bílou, bílou masku a hrál jsi tam vlastně stín. Přesně tak, to byla pro mě velká škola, protože jsem nemohl moc jako tvářit, teda pohybovat se ve tváři, takže to bylo hodně takový těžký. Vlastně vyjadřoval jsem emoci těch hlavních hrdinů a Company a takhle. Takže to bylo to těžký hodně, ale díky za to. Díky no to bylo nádherné, to znamená vymyslet tanec, ještě možná pro sebe je to možná jednodušší, ale vymyslet tanec třeba pro mě, abych já zatančil prostě dým nebo prostě stín, jo, takhle stín prostě a ještě k tomu smutnej. No to jo. No jak to uděláš, ale co bys mi jakoby poradil? Co bych ti řekl, aby... No dým teda, to nevím zrovna. Dobře, tak ten stín. No. Stín, aby si čerpal ze svého života, aby si vzpomněl na nějakou smutnou chvíli a když se otevřeš, tak já už jenom jakoby jsem prostředek tomu, aby si to tam dal. A to je právě to, co učím studenty i na jevištním pohybu, na konzervatoři, protože neučím jenom tanec, ale začal jsem teď učit i jevištní pohyb, což je neskutečná věc pro mě a i pro ty studenty, protože oni se během třeba okamžiku dokážou přeze mě rozbrečet a pak najednou v zápětí se začít smát. A takže je to úplně super a je to tak jsi takový jukebox. Jukebox. To je tak, když to zlehčím jenom pro mě, jo? No. Teď to nechci, ale... No tak když to tam takhle předsvakuješ. No jo, jo, jo. Ne, já chápu, já to teď zlehčuju, ale vím, že to není nic jednoduchého. Vlastně pracovat s lidmi, kteří mají třeba nějaké taneční schopnosti, ale prostě domodelovat to ve své podstatě seš. Přesně tak. Dá tomu hlavu patu hlavně, no. A kdy tě, prosím tě, uvidíme u nějaké velké hvězdy? U velké hvězdy. Kterou budeš doprovázet. Četl jsem na Facebooku, že máš nějaké pletky s Janet Jackson. Je to pravda? No, Janet je... Volala už. No. Já jsem jí, volala mi prosím tě předevčírem, že by potřebovala choreografa, ale já jako díky tomu, že toho mám hodně, tak jsem řekl, že ne. Tak jasný, kdo by pustil konzervatoř. Že jako fakt jako teďkom nemůžu, ale 20. dubna je vlastně uvidím v Praze. Což jsem úplně, to až ji uvidím, tak buď tam skolabuju, nebo to bude být nějaký následek na mě. A že uvidím vlastně poprvé v životě. Je to pro tebe hodně vidět právě třeba takovéhle vystoupení, představí, je to inspirace, protože ty tanečníci tam, a zvlášť u vlastně Jacksonu rodiny a vůbec u těchto, to jsou vyloženě profeci. Jo, je to... Měl jsi možnost třeba se setkat s někým takovým? Já, co jsem takhle měl tu možnost, tak jsem viděl Enrica Iglesiase, s ním jsme vlastně se střídali jakoby na jedný stage, byli jsme spolu v šatně, nebo Craig David, francouzská, ježkovi, jak ona se jmenuje, tak, zpívá takový ty krásný, smutný. Tak ty jenom francouzská, doprčic. To je jedno, to je jedno. No, tak s ní, bylo to hodně, nebo Jamesa Browna. Vlastně no, teď vy jste s Jamesem Brownem vlastně z Glow Charts jste tančili. Jo, a vlastně Jamesa Brown jsem si poznal, černý, viď? No, hodně. Hodně černý a malej a teda možná něco na něho prásknu, teď už můžu. A byl asi opilý, nebo fakt jako takový jako zvláštní, no, takový. A bavili jste se, nebo o čem jste se bavili? Moc jsme se spolu jako nebavili, protože on furt, i když byl v šatně, tak tam byla jeho vlastně žena a tak. Mm-hmm. A on moc jakoby nepřipouští k sobě, nebo nepřipouštěl lidi, takže vlastně je z toho celého vlastně dá se říct jenom jedna fotografie s Jamesem, ale neskutečná taky zkušenost. Já jenom doufám, že jednou budu dělat rozhovor s někým, kdo mi řekne Michal Šaraj, to byl člověk, který, nebo to je člověk, který prostě má hloubku výšku. Jo. No. Moc ti tohle přeju, protože Děkuju. Jsi skromný, jsi pracovitý a prostě dáváš příležitosti různým lidem,
tak ti moc přeju hodně úspěchů. Nesedři se, to je důležitý. A doufám, že teda o tobě někdy uslyším takovéhle zvěsti. Byl bych moc rád, kdyby se ti to podařilo. Děkuji moc. Díky za návštěvu. To byl Michal Šaraj z Mezinárodní konzervatoře a určitě, kdy jsi to říkal? 16. prosince, divadlo v Korunní, jeho velké představení.